Smerovky na hajzli, všetci. Jaj. Používať leteckovia. Ja najnovšie vyhľadám si na štatistickom úrade štatistiky v rámci Slovenska. Vždycky sa pýtam, že ten dotyčný kde pracuje, aké má vzdelanie. Šedé. Místo. Udělejte místo. Udělejte místo. Lidi, místo. Udělejte místo. Tak lidi, udělejte místo. Udělejte místo pro vejce na vašem stole. Si tu prvýkrát, čo? Nemusí mať cigarete, bez chlastu sa trívať tiež dá. Jediné, čo do tej sprostej hlavy treba, je se solu omasce mi chleba. Buongiorno, gigolo. Ai ai gigolo. Ai ai gigolo. Ai ai gigolo. Oi oi. Tú smerovku dať. Čo ty na to? Nedopustenia toho, aby buď sa prehlbil konflikt alebo vznikol nový. Kedy boli naši žiaci na dištančnom, inak v ostatnom čase ten prvý stupeň bol kvázi otvorený. Keďže všetky školy boli dištančné, vy ste boli otvorené? Nie. Tak, v čase, keď prišlo rozhodnutie ministra školstva o zatvorení. Malujem sveté obrázky ušným mazom. Nejaké otázky? Nejebe ti? Nie, nejebe mi, nie som blázon. Ale však čo robí? Dávejte všichni pozor, zase jede Igor Magor. Nekouká zprava zleva, říká jen to mi nevá. Igor ten je prostě šílený. Ach jo. Nezná dopravní značky, řídí se do zatáčky. Na kole žádnej blatník, z kolí jde jakej patník. Kam ideš?
mi doporučiť, ako sa mám učiť. Jde chleba a potká chleba s máslem. A chleba s máslem povídá, chlebe můžu jít s tebou. Přičemž chleba odpoví, jo můžeš, takže jde chleba s máslem a potká chleba s máslem se salámem. A chleba s máslem se salámem povídá, chlebe s máslem můžu jít s váma. Přičemž chleba s máslem odpoví, jo můžeš, takže jde chleba s máslem se salámem a potká rohlík. A rohlík povídá, chlebe s máslem se salámem můžu jít s váma. Přičemž